Tome, díky, že se dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede sám. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dan. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morella. Myslíte, že pro něj dělá? Tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš, káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. Sáro, dones mi prosím pítí, až budeš mít chvilku. Jasně. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. No jo, je rád, když mě může nechat vítězství pěkně zapít. Buonasera, Tommy. Allora sono cinque, sei insieme a Cio che è già dietro il balcone. Mm. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morella nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musí mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle, Bobby mu končí šichta v půl druhý a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět.
Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Tak jsme tady. Karozelace Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. No rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovíz v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Tommy Angel. Lukas Berton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času.
Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nemohl fízli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Dome. Můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém.
Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dan, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morellovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist, musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za půl hodiny, teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morella. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme to zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favorit je... Sakra! Kdo pokoří slavnou první kátru... Kriste, pane! Všichni se jdou vcem. Máme tu první kolize. Zada závodů se nedá jen tak. A dneska to zpětně nebude jen od roku... To si děláš srandu! Vytonče! Angelo předvádí agresivní jízdu. Krispe, to si děláš srandu! Několik vozů si vytvořilo slušný náskok. Vytouče! Taylor! Sakra! Všichni mají šanci, protože pořád je o to hrát. Dokáže ho udržet?
někdo dojet menu. To mi Angelo na prvním místě, ale udrží ho do cíle. Oba čekají na chybu Angela. Lichtenberg už konec celý závod skutečně otevřel. Každý spojem! Šanci na vítězství. Kriste pane, to si děláš srandu! McKellen je ve vedení, Moore je mu v patách, vyhrát může kdokoliv. Pitomče! To si děláš srandu! Tohle je mít Angelo je zpátky na vedoucí pozici, dokáže jí držet? Hele, Tome, tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdinu. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Pauli a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opustíte prostory. Jsi rozenej závodník, Tome. Neviděl jsi nikdy Pauliho vina? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanalo jsem v životě neviděl. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, a jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky.
Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulihu, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu je trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, si měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyl. Přecepněním nás... Jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo, díky Lukasi. Znovu požádal, aby se návštěvníci zdrželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhý na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdana si pomalu skončil. Kráva dělá bu a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit, Don Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe, závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don mu něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejdu mu za... Za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov.
Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Budeš mi muset říct, kam to sakra vlastně jedu. Ty to tam neznáš? Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře.